Na ulici byste si jich zřejmě ani nevšimli. Od ostatních jsou k nerozeznání. Mají rodiny, přátelé. Dělají běžnou práci a žijí si své prosté životy. Ale když slunce zapadne a oblohu pohltí temnota, tak se z nich stávají brutální borci. My life be like, ooh, wow. Yeah, ooh. My life be like, yeah.